dopadne jakkoliv, tak rozhodně se v závěru utkání ještě podíváme, co se dělo v Chrudimi. Kdybychom to nestihli na ČT2, tak na ČT Sport Plus vás rozhodně neuchudíme o reportáž. Ale teď vás nabízíme akci Daniela Bartla. Gól! Tady se zdá, že je hotovo. 87. minuta, Daniel Bartl to vzal přes dva. Pravá, levá, levá a pod nohou Lukáše Hasalíka usměrňuje Třinec do MSFL a Karvinou posílá do první ligy. Daniel Bartl, čtvrtá branka v sezóně, k tomu tři asistence. Tak ještě to střídání, o kterém jsem mluvil, na hřiště se dostane Dominik Žák, který střídá Michala Papadopoulose. No a Michal Papadopoulos opravdu odchází ve špalíru všech hráčů. Loučí se se svojí Karvinou, loučí se s fanoušky. A moc krát děkuje. Vypadalo to, že do této sezóny už ani nepůjde. Ale hlavní trenér Tomáš Hejdůček mu připravil rozloučení, kterému přihlížejí i Třinečtí ve špalíru vlastních spoluhráčů. Opouští hřiště kapitán týmu Michal Papadopoulos. Hodně zvažoval, zda bude vůbec pokračovat. Tady už si nebude hrát jen amatérsky s kamarády poté, co se sestoupilo v loňské sezóně. Teď opouští hřiště. Je hotovo, Karviná je dalším účastníkem Fortuna ligy pro ročník 2023-2024. Karviná poráží Třinec 1-0 a zajišťuje si přímý postup a návrat do nejvyšší soutěže. Obrovská radost karvinských, protože tenhle tým to dokázal po té, co spadnul z nejvyšší soutěže. A spadnul tím způsobem, že opravdu byl jednoznačně nejhorší v minulém sezóně. Za celý ročník 2021-2022 vyhráli jen tři zápasy v lize. Pravda, porazili Slávii, ale k tomu už jen Ostravu a Pardubice. Skončili poslední se 17 body a na jejich obranu neměli nejhorší útok ani obranu, ale stejně ten ročník se jim prostě vůbec nepovedl. Uplynul rok a karvinský tým se znovu raduje z návratu mezi elitu. Ta cesta byla dlouhá, začala 13. června loňského roku. No a končí právě dnes 28. května návratem do první ligy. Nebyla to úplně jednoduchá cesta. Vzpomenu ještě jednou ty zápasy, které se nepovedly. Prohody s nečekanými soupeři. Bčkem Slávie, s Chrudimí 1-5. Olomoucí, Prostějovem, Táborském, Opavou. No, nebyl to ani jeden z těch týmů z té elitní sestavy. Tedy Vyškov, Líšeň, Příbram, Lansdorf. Ale Karviná si to uhrála právě v těchto těžkých zápasech, ve kterých vlastně prohrála jen jeden jediný, a to s Vyškovem 1-2, aby pak druhý zápas vyhrála 2-0, takže stejně měla lepší vzájemný zápas. Zvládla to dnes i bez několika zraněných opor. Už jsem zmiňoval Jana Žítka. Stejně tak dnes chyběl také Soukeník. Ale i bez nich to dnes Karviná zvládla a potvrdila. A nepotvrdila to jenom s nulou, ale s vítězstvím 1-0. Ukázala, že gól dá s jednou výjimkou v každém zápase, kromě té domácí porážky s Táborskem, vždy dokázala dát alespoň jeden gól.
58 branek v tomto ročníku, nejgólovější tým ligy. Osmnáctkrát dali minimálně jednu branku, sedmkrát tři a více gólů. Je to důvod, proč karvinská vlajka dnes tady vlaje nad stadionem. Zase po sedmi letech se tady slaví postup. Pravda, před těmi sedmi lety to byl trochu větší boom. Bylo to poprvé po 17 letech, co se tady na to čekalo. Byla to velká sláva, velká euforie. Ale to nijak nesnižuje to, co dokázal tým Tomáše Hejduška, který přišel k týmu a ve své první sezóně, kdy převzal tým od Bohumila Páníka, ten tým, který sestoupil z ligy, tak převzal a do ligy ho zase vrátil. Vypořádal se s odchody, odešel Holík do Třince, dneska jsme ho viděli, odešel Čmelík do Budějovic. Kdybych měl jmenovat další hráče, Santos se měl stát oporou Slávie, nakonec tedy zmizel i ze Slávie a teď je, kde je mu konec, Brazílii, nicméně odešel. Odešel Čose do Plzně, Zorvan se vrátil do Olomouce, Dramé do Teplic, no těch odchodů bylo opravdu dost. Ale se vším si dokázali v Karviné poradit. Doplnili tým, zase vytáhli jednoho fantastického útočníka, kterým byl Akiniemi. Uzdravili Daniela Bartla, Michala Papadopoulose na klíčové situace. No a Daniel Bartl se teď s vámi podělí o emoce po postupovém zápase. U mikrofonu Daniel Bartl. Dane, dal jste někdy důležitější gol? Asi ne v kariéře. Úplně se nám všem odechlo, protože sezona byla dlouhá, očekávání byly veliké. Poslední zápasy nám nevyšly tak, jak jsme si představovali a dneska taky herně to nebylo dobré, ale vyhráli jsme, jsem rád, že jsem pomohl. Ten gól je pro Papena, který se dneska loučí. Takže jsme to zvládli a jsme všichni nesmírně šťastní. Ukázalo se, že ten poslední kruček bývá opravdu nejtěžší, protože Třinec teda vám nedal nic zadarmo. No, určitě. Ty poslední kroky jsou nejtěžší. Už jsem jednou postupoval v Polsku do extraklasy a vím, že ty poslední zápasy vždycky bývají těžké. Kor teďka, máme mladý mančaft, hodně kluku nehrálo o postup a drhlo to dneska, ale to už nikoho nebude zajímat. Postoupili jsme a to je hlavní. Budete mít asi dvojnásobnou radost, protože váš bývalý klub Rakův Częstochowa získal senzační titul, teď je vy postup, takže vy máte takový radostný víkend. Jo, jsem šťastný za ně, pořád udržuju s nima kontakty, vztahy, zasloužili si to tak jako my. Kdy to bylo v té sezóně úplně nejhorší z vašeho pohledu? Nejhorší, já bych řekl, že podzim jako celkově bych zhrnul, že nám vůbec se nedařilo, byly to vykyvy, my jsme doma vyhráli, pak jsme prohráli třeba 5-0 venku a pořád to bylo nahoru dolů, až teďka to jaro byly ty výkony konzistentní a kromě snad Opavy a teďka ve Varnsdorfu, co si tak teďka narychlo vzpomínám, tak jinak si myslím, že jsme hráli dobré zápasy a zasloužili jsme si postoupit. A důležitý faktor, můj dům, můj hrad? Jo, 100% tak to je, tady diváci jsou skvělí, dneska nás hnali a děkuji jim za to a dneska to pořádně oslavíme s nima. Dane, děkuji a gratuluju. A je tady také trenér mistra druhé ligy a navrátilce do nejvyšší soutěže Tomáš Hejdušek ve své první sezóně. Tomáš Hejdušek, trenér prvoligového klubu, tak jak vám to zní? Ježiš, já tomu snad ani ještě nevěřím. Jo, já jsem moc rád tady, že jsme ten zápas zvládli. Už asi vím, proč se říká, že poslední krok je ten nejtěžší. Jo, zaplapám, když jsme dali ten gol ke konci a vidíte sami tu nervozitu a já jsem šťastný a hlavně jsem pyšný na tenhle tým. Kdy bylo v sezóně nejhůř, bylo to po podzimu, protože tam jste měli pětibodovou ztrátu, byli jste na čtvrtém místě. Jasně, ale měli jsme takové nevyrovnané výkony, ale v zimě se to pročistilo, mužstvo si začalo věřit a jedna porážka za celé jaro asi není náhoda. Pojďme ještě k tomu dnešnímu zápasu. Vy jste to tady trošičku předpovídal, Třinec vám rozhodně nedal nic zadarmo. No to určitě ne, a naopak kluci hráli s chutí. Sice já si nevybavuju, že by měl nějakou vyloženou šanci, my jsme měli asi dvě, ale i tak byl to strašně nepříjemný soupeř a jenom škoda, že to soutěže padá. Co budete muset změnit do té příští sezóny, aby ten tým byl konkurenceschopný? Já bych teďka vůbec se nebavil o novém týmu. Já ještě jednou se řeknu, tady na ten tým jsem hrdý a doufám, že tady zůstane většina hráčů a já za to budu moc rád. Já vám děkuju. No to je samozřejmě otázka hlavně na Lubomíra Vlka, jak se mu podaří udržet a jestli se mu podaří udržet tenhle tým, případně jak ho doplní.
aby obstáli v té ligové konkurenci. Přiznejme si, že Karviná ten rozjezd do sezóny úplně 100% neměla a od začátku to v té letošní sezóně nevypadalo na jasný postup, ale na druhou stranu těmi parametry tohoto stadionu, zázemím i kvalitou kádru měla prostě k té první lize nejblíže. To, ať se na mě nikdo nezlobí, ale to se prostě nedalo srovnávat s ostatními celky. A nakonec se to v průběhu sezóny ukázalo, když nebylo to oparník, to v žádném případě. Ještě se stále některé zápasy dohrávají, jasno úplně není. Především momentálně se řeší otázka sestupujících z druhé ligy do třetí. Jednotliví hráči teď budou přicházet pro medaily a stoupat si za banér pro vítěze Fortuna Národní ligy, ale teď tím posledním, který má čas ještě přijít na rozhovor, je Michal Papadopoulos, protože ten půjde až jako poslední s pohárem. U mikrofonu teď je Michal Papadopoulos. Michale, asi jste se to nabízí, viděli jsme to, byl to váš poslední profesionální zápas. No, určitě, už jsem definitivně rozhodnutý, bohužel ten celý rok mě trápili zdravotní problémy, takže tělo mi řeklo dost a jsem šťastný, že jsem splnil aspoň částečně to, co jsem slíbil, že se pokusím Karvinou nebo celý tým, pokusíme se vrátit za rok do ligy, co se splnilo, takže můžu s klidným svědomím ukončit kariéru. Už vám chystají v Řepišti kabinu? Jako, rád bych si ještě zahrál, ale uvidíme, co mi zdravotní stav dovolí, ale říkám, určitě ještě fotbal miluju, tak rád bych si ho ještě nějak amatérsky zahrál, ale říkám, teď pro mě je důležité, abych se mohl rekreačně věnovat dětem a ne se úplně zničil fyzicky. Jak těžká byla ta sezóna z pohledu týmového a i z pohledu vašeho, protože jste toho opravdu hodně namarodil? Jako týmová byla, podzim byl velmi těžký. Já jsem se vlastně od pátého kola trápil s kolenem. V zimě jsem podstoupil operaci chrupavky, takže náročná operace a teď už prostě je ten čas a se věnovat jiným věcem a udělat tu čáru za prostým fotbalem. Ta sezóna z pohledu ostatních týmů byla velmi vyrovnaná až nevídaně, protože v podstatě vyhrál tým, který 8x prohrál, to je taky nevídaná věc. To nevídané, je pravda, že ten podzim jsme měli hodně nevyrovnaný, končili jsme ho na 5. místě, ale zase na druhou stranu byli jsme nejlepším týmem na domácí hřišti a i když někdy ta hra nevypadala bůhví jak, ale vždycky jsme to nějak urvali a teď tomu doufám, že všem spadne ten kámen ze srdce a přes přípravu kluci zamakají na tom herním projevu a budou dělat Karviné jenom hrdost v první lize. Budete správným kapitánem i co se řízení těch následných oslav týče? Já jsem vždycky v pozadí, tady jsou jiní, ti to povedou, já to budu hlídat. Děkuju a gratuluju. Michal Papadopoulos už mířil do Řepiště před touto sezónou, ale jak už jsem říkal, rozmyslel si to a slíbil, že vrátí Karvinou ještě sem, tedy do první ligy. No a svůj slib dodržel. A jako poslední přijde za chvíli pro medaily, pro vítěze Fortuna Národní ligy. Mezitím ještě doplním aktuální informace, protože Táborsko Příbram nakonec 2-2, což ještě zamíchalo pořadí. Takže na baráž ty dvojce budou trošku jiné. Vyškov Zlín a Příbram Pardubice. Ještě přijde pro medaile ještě realizační tým. Za chvíli také Tomáš Hejdušek ve 42 letech dokázal přivést tým zpátky do nejvyšší soutěže. Masérem Davida Lina a další masérem Roman Davidla. Kustot Egerovic. Těžko hledat klíčové osobnosti této sezóny, ale určitě se Karviné povedlo po tom pádu do druhé ligy posílení. Jaroslav Málek zapadl.
Poprvé změnil klub, 10 gólů, 11 asistencí po odchodu z Líšně. A tohle je muž, který pod tím vším je podepsaný, Tomáš Hejdušek. Vrátil se do Karviné po 10 letech, tehdy tu vedl 19. Pak pracoval v Ostravě, kde vedl Bčko Baníku. No a tohle je muž, který si přichází pro zasloužené ovace. Po týdnu tréninku v Karviné se rozhodl, že ještě neskončí po loňské sezóně. Nechce končit se stupem, cítí se zdravý, to mu na dlouho nevydrželo. Vzal si čas na rozmyšlenou a nejlepší střelec Karviné v posledních dvou sezónách. Ještě jednou nastoupil a teď mu výkonný ředitel LFA Tomáš Bárta předává pohár pro vítěze. Fortuna Národní ligy, Karviná se vrací do nejvyšší soutěže. Po 6 letech je Karviná zpátky mezi elitou. Kam v roce 2016 dovedl ze Weber a teď Tomáš Hejdušek. Rozhodně největší úspěch kdysi záložníka nebo útočníka, který působil také v Lotyšsku. Ale řekněme, že největší jméno si udělal tímto počinem. Karvinou vrátil do ligy. Tohle jsou noví mistři Fortuna Národní ligy, nový účastník té nejvyšší soutěže pro příští sezónu. A my se teď podíváme na všechny výsledky 30. kola Fortuna Národní ligy. Jak jste sami mohli sledovat na ČT2, Karviná porazila Třinec 1-0 zásluhou Daniela Bartla. Chrudim hrála nerozhodně s Vyškovem, o tom vás informoval Vojtěch Šafář. Mrzet to nakonec Vyškov nemusí jen díky tomu, že pořádně zabralo Táborsko a obralo o body Příbram, takže Vyškov skončil druhý a Příbram až třetí. Sparta doma prohrála v souboji Bček s Olomoucí. Důležitý zápas. Jihlava se zachránila, protože rozstřílila Vlašim 5-0. Líšeň prohrála doma s Duklou 1-3. No a potom Opava porazila 2-1 Varnsdorf a hlavně Prostějov porazil Bčko Slávie, což má docela velké následky pro sešívanou rezervu, která v tuhle chvíli tedy opouští druhou nejvyšší soutěž a sestupuje do třetí. Ty konsekvence toho jsou docela zásadní, protože, jak víte, od příští sezóny je omezené množství hostování hráčů v jiném týmu z jednoho celku na limitovaný počet a tedy Slavia nebude moci využívat Vlašim tak, jak využívala a své vlastní Bčko bude mít až ve třetí lize, nikoli ve druhé. Takhle totiž vypadá tabulka, Karviná míří za postupem, je to jasné, Karviná se vrací do ligy. Vyškov z druhého místa jde do baráže stejně jako třetí Příbram, čekají je už zmiňované Pardubice a Zlín. Pardubice by měly hrát Příbramím a Vyškov se Zlínem. Dukla, Líšeň, Varnsdorf, Táborsko, Olomouc a Sparta. Dukla po tom velmi nepovedeném podzimu, kdy se mluvilo o konci Petra Rady, nakonec na čtvrté pozici se ztrátou jen 4 bodů na baráž. Také slušný počin. No a ve druhé polovině tabulky je to takové, že na posledním místě Třinec, který už bylo jasné, sestupuje a spolu s ním slavistické Bčko Jihlava dokázala spolu s Opavou v posledním kole utéct ze sestupových pozic. Ode mě je to všechno z Karviné, tady probíhají mistrovské oslavy, tady se bude slavit ještě dlouho a možná i několik dní. Každopádně mějte se hezky a zase někdy u fotbalu. Naschledanou.